Steeplegen, další finále. Další finále, jak říkal Štěpán, jim připomenu, že v rozbězích startovala Lucie Sekanová, která nakonec skončila 25. v čase 10:10:93, takže z těch, které opravdu běžely či startovaly, protože nestartovala třeba Maruša Mišmašová, dáma s krásným jménem, tedy příjmením, a nedoběhla Elif Karabulová z Turecka, tak Lucie Sekanová prostě nakonec těch, co doběhli předposlední, ale jsou to dobré zkušenosti, které získává. Postupovalo se nakonec časem 9:47:50, což byla Ingebro Levnesová, kterou tam vidíme. No a teď pár zajímavých závodnic, které tam jsou. Diana Martinová ze Španělska, bronzová medailistka z mistrovství Evropy 2014, by též neměla chybět. Je tam bronzová medailistka z mistrovství světa 2015, Gesa Felicitas Krauseová, mimochodem i finalistka z roku 2011 z Degu z mistrovství světa i z Moskvy 2013 z mistrovství světa, i při londýnských olympijských hrách patřila mezi finalistky, takže německá reprezentantka opravdu velmi nadaná. Pak je tam třeba Özlem Kajová, třetí ze světových studentských her a tak dále, ale tady už Vojtěch Novicky a jeho první pokus, druhý z Poláků. To, že Fajdek vyhrál před rokem v Pekingu, překvapení nebylo, obhájil titul z Moskvy, ale že Novicky byl bronzový, tak to byla obrovská překvapivá pecka. No, Novicky měl trošku problémy v kvalifikaci, ne úplně se mu dařilo, teď se jeho kladivo o váze 7,4 kg, přesně 16 liber, tak to bylo tehdy těmi zakladateli, otci zakladateli pravidel atletiky na Britských ostrovech pojednáno. Teď je někde na 74 metrech, ale v podstatě dobrý zápis, 74,52. Tak a znovu pohled na stýplařky, které tam pokračují, tak jen připomenu, že třeba Polka Matilda Kovalová, se dříve jmenovala Šlezaková, viděli jsme ji mnohokrát startovat i v České republice, pak tam máme Ukrajinku Marii Šatalovou, která je 10. z juniorského mistrovství světa 2010. Nicméně vidíte Krauseová, Gesa Felicitas Krauseová s tím modrým číslem hned vepředu, drží si své tempo a za pár okamžiků už se budou dostávat závodnice tedy už po druhé k vodnímu příkopu. Poprvé tam někdo do něj trošku zahučel, ale zatím ta skupina závodnic běží pohromadě. Gegová, je tam také Luisa Gegová z Albánie, ta má zaběhnuto 9:32:95. Albánská rekordmanka na 800-1500 metrů, 3 kilometry, 5 kilometrů, 3 kilometry překážek. A ten osobák teď letos z roku 2016, takže ta je také vepředu. Čekám, že tam bude i tedy Özlem Kajová z Turecka, kromě už zmiňované Gesy Felicitas Krauseové. Chris Bennett, jak jste viděli, kvalifikačně se dostal za 74 metrů. Osobní rekord 76,45 v tomto roce. No ale tohle to je nic moc výkon. S tímhletím nebude 26letý Brit moc spokojen. Finalista her Commonwealthu 2014, 126 kg vážící britský kladivář. Jenom 69,85, to je málo. Tak na malou chvilku jsem objevil ten čas, 3:09:19 je to. Takže první kilometr za tento výsledek. Krauseová si prostě drží své tempo. Stále je na první pozici. Agdaová, též schována za ní, Merim Agdaová, bývalá keňská reprezentantka, startující nyní za Turecko. Myslím, že vlastně začala žít v Turecku v roce 2015 a až letos v březnu 2016 dostala možnost startovat za Turecko od 13. března roku 2016, takže to je nová Turkyně. Jinak zajímavé je to, že tam máme
z Irska celkem 3 závodnice, Kerry O'Flahertyová tam je, Michelle Finová a také Sarah Tracyová, takže 3 Irky. Je to vůbec poprvé při mistrovství Evropy, kdy 3 irské reprezentantky startují, nicméně ty nepatří mezi favoritky a vidíte, že už to pole běžkyní se velmi roztáhlo, kromě té 3členné skupiny, která je vepředu, Agdaová, Gegová a Krausová, a tyto 3 závodnice si drží tempo, za nimi se snaží udržet a uviset další. Vypadá to na španělskou závodnici Dianu Martinovou, která je tam kousíček za nimi, a pak je tam ještě jedna závodnice a to vypadá též na tureckou reprezentantku. Turkyni jsou tam 2, Meryem Agdaová, ale také Özlem Kayová, a ta bude nejspíš na tom 5. místě průběžného pořadí a tak trošku to kryje zezadu, kdyby náhodou to Meryem Agdaové nevyšlo s útokem na případné vítězství nebo na nějakou medaili. Agdaová trošku odpadá, Krausová s Gegovou už teď běží společně a Španělka se dostává vedle Meryem Agdové, takže už je nyní Španělka na 3. místě. Ještě 3 kola, ještě 1200 metrů. Čeká závodnice do cíle. Martinová, Agdaová, Kayová, opravdu Diana Martinová, bronzová medailistka z předloňského šampionátu v Curychu, je nyní na 3. místě, ale už ne, už je zase 4. Agdaová šla před ní. No a tady rozhovor. Tak je to v polštině tedy. Říká, jsem nadšená, nemohla jsem tomu uvěřit. Je to vůbec poprvé, kdy se mi na podobných závodech povedlo získat tuhleto medaili. Joanna Lienkivočová, tedy polská reprezentantka, letos měla za minutu 55.25, bere stříbrnou medaili za Sarou Slot Petersenovou. Ta zatím ještě k mikrofonu nepřišla, ta zřejmě dává rozhovory další. Ty první dámy to mají rozběhnuto velice dobře, to bude pod 9.30 a budou to tedy ataky na velmi kvalitní časy v evropském měřítku. Už jenom 2 kola zbývají. To znamená 800 metrů, 6.19.19, to znamená to druhé kolo za 3.10. Přesně, do konce. Takže Gesa Felicitas Krausová prostě běží tak kola, jak potřebuje, 3.09.19 první kolo, 3.10 kolo druhé, nebo spíš kolo, kilometr druhý, tak to bych měl říkat správně. A teď už tedy nějakých na chvíli 600 metrů do cíle, protože tady ještě dají ty 200 a pak jedno celé kolo, za chvilku jim budou rozhodčí zvonit do toho posledního kola. Gesa Felicitas Krausová ale vypadá velmi dobře a Luisa Gegová velmi překvapivě se drží společně s Gesou Felicitou Krausovou. Pokud by tam brala nějakou medaili, tak pro Albánii jsem přesvědčený, to bude první medaile z tohoto šampionátu. Ono těch Albánců moc ostatně nestartovalo, už v té mužské či ženské části. Na 3. místě Meryem Agdaová, keňská reprezentantka, trochu v pozadí. I když pochopitelně tady za Turecko startující. No a teď už Gesa Felicitas Krausová, bronzová medailistka z mistrovství světa 2015, bíhá do posledního kola. Už jí zbývá posledních, teď už jen 350 metrů, Gegová za ní. Na 3. místě, tak to je, pozor, to je Özlem Kayová, to je turecká reprezentantka číslo 2, pak tam byla Šlumfová a poté Martinová. Tak to vypadá, že se nám Meryem Agdaová hodně propadla. Fabienne Šlumfová je ze Švýcarska a ta nyní drží zřejmě to 5. místo. Ne, dokonce 4. pozici, dokonce 4. místo má Švýcarka. Uvidíme, jak ještě zvládne závěrečný konec. Tady se podívejte, jak té první závodnici tam dokonce do toho organizátoři pouští nějaké ty fukary. Myslím si, že tohle je dost nepříjemné, protože to může rozptylovat hlavně i ty následující závodnice. No a teď už zbývá Gese Felicitas Krausové poslední 100 do cíle a běží si pro titul mistryně Evropy a bude to ve velmi slušném čase. Na rekord šampionátu to tedy nebude, ale bude to velmi těsně k tomu času. Nakonec 3:18:87. 9.
Pardon, 9, 18, 87 a dokonce opraveno na 85. Takže 9, 18, 85. Výsledný čas pro první v cíli Gestu Felicia Krauseovou. Tady dobíhají další. Ukrajinská reprezentantka nakonec měla velmi pěkný závěr. Maria Šatalová tedy vybojovala sice slušné umístění, ale na ty medailové pozice to nestačí. Luisa Gegová z Albánie bere stříbro, Eslem Kajová z Turecka bere bronz. Čekám ještě na další závodnice, jinak Gesa Felicia Krausová v novém evropském letošním nejlepším výkonu 9.18.85, Luisa Gegová 9.28.52, národní rekord Albánie překonaný, Eslem Kajová 9.35.05, sezónní maximum, Maria Šatalová dosprintovala do cíle v čase 9.38.17 a je čtvrtá, Fabienne Šlumpfová 9.40.01, sezónní nejlepší výsledek, Nastasia Puzakovová z Běloruska 9.42.91 a to je osobní rekord. A Michelle Finová z Irska, jedna ze 3 finských závodnic, na 7. místě 9.43.19, opět osobní rekord. Pak je tam Diana Martinová ze Španělska, tak ta chvíli běžela velmi dobře, ale pak se nám velmi propadla a propadly se i další závodnice. Miriam Agdaová, Matilda Kovalová také není mezi těmi, které by byly v první desítce. Vidíte, jak závodnice sledují tu světelnou tabuli, jak si kontrolují vlastně pořadí za sebou. Bylo vidět, že Gesa Felicia Krausová tohle má naběháno, protože i když šla na to břevno, tak skákala vlastně až úplně na konec toho vodního příkopu, zatímco Luisa Gegová ta vždy neskočila tak daleko a více se ponořila do té vody. Teď stěží může si stoupnout, ale už stojí, už je to dobré. A Kajová je tam teď s vítězkou, bronzová medailistka. Gegová už snad bude v pořádku. Je třeba to rozchodit. Tak, potvrzení výsledku, Maria Šatalová opravdu dosprintovala do cíle v sezónním nejlepším výkonu 9.38.17, ale je to čtvrtá pozice, Fabienne Šlumpfová je pátá.